Petře, jak se vyvíjí objem investic do startupů v Česku? No, už jsme to tady jako naznačili. Vlastně ty data, které máme někdy od začátku 2013-14, je tady vidět, že byl tady jako nějaký akcelerující trend. Extrémem byly ty roky 2021-2022, kde tady byly, tuším, kolem skoro 37 miliard korun jenom přílivu jako fundingu do startupu během jednoho roku. Pak tady přišla velká korekce v tom roce 2023, ale jak jsem říkám, pořád je to relativně jako růstová trajektorie. Pořád tady přichází úspěšné exity, vznikají tady, nebo jsou potvrzováni jako noví jednorožci, takže ten pořád to pokračuje dál a je to evidentně jako růstová fáze. A tady ještě vlastně, když jsme se o tom bavili, že z hlediska těch venture capital fondů existují nějaké jako vlny. To znamená, že a to byl ten rok toho 2019-2022, že sem přiteklo spousta nových peněz v rámci tady tohoto jako financování. To znamená, ty fondy zainvestují do těch jako startupů a teď je to období toho jejich jako růstu. Mm-hmm. A ta další sklizeň, jestli se tak dá říct, jako přijde prostě za nějakých 5, 6, 7 let, kdy ty ventures kapitálové fondy většinou jako prochází jako tím uzavřením zhodnocení, které se ty investice povedly a posunutí se dál. Jako. Mm-hmm. Jo, jako že procházíme i tady jako po nějaké jako ty větší vlně, že teď to třeba, když to bude o něco slabší, je vlastně jako přirozený o tom, protože zase to a čeká se jenom na tu sklizeň. Jasně. Filipe, chceš dodávat? No jako, to je přesně, my jsme se o tom, byl vlastně dotaz i na tiskovce, když jsme se o tom bavili, jakože kdy přijde ta doba těch velkých exitů, nebo si toho čekáme víc a přesně když vidím, že v tom roce 2021 tam přiteklo nejvíc peněz, tak za těch přesně 5 až 7 let potom můžeme očekávat, že někdo bude chtít ty peníze vybrat zpátky a ty exity se prostě začnou valit. Jo, takže ono není o tom, že jeden rok naberu peníze a druhý rok prodávám za 20-násobek, že on se to musí hol trochu odpracovat a spousta těch firm přesně dělá na tom overnight successu prostě 10 let, aby to pak vypadalo wow, jako že byste tady za noc vytvořili něco skvělého, ale tak to úplně nefunguje. Ne? A tady jako nejdůležitější o tom, že nám tady postupně vzniká prostředí. Jako, že kdybychom se i bavili o ty Americe v těch 90. letech nebo přelom 80. 90. let, tak to byly ty malé firmy, které jako vznikají na začátku, ale v tom prostředí jako někdo uspěl, stal se střední firma a tak dále. A zpětně ti, co uspěli, pomáhají vytahovat ty potenciálně úspěšně jako nahoru. A tady je to důležité o tom, že nějaký to startupové prostředí u nás plus minus funguje 10 let řádově. To znamená, že už je tady spoustu úspěšných exitů nebo prodejů těch startupů a řada těch lidí se zpátky vrací do toho jako prostředí, zakládají si buď nový nebo pomáhají růst těm dalším. A proto říkám, že to je jako efekt nějaký jako sněhový koule, která se nabaluje, že vznikají jako různý úrovně těch jako firm, že pořád to nejsou jenom ty startupy na tom začátku a startupisté na tom začátku, ale že už tady vlastně vznikla nějaká generace, kterým je 30-40 a už mají zkušenosti s tím, jak ten startup s nějaký ty malý firmy přetáhnou do střední nebo i větší jako firmy. A to je zase něco, co tady začne přinášet ty další plody v horizontu těch jako prostě 5 let, protože zase ten úspěch se bude jako předávat dál. Párkrát jsme tady narazili na termín jednorožec. Teď vlastně nedávno nám vznikl v Česku třetí jednorožec. Filipe, dokázal bys nějakým způsobem definovat, jak důležitý podle tebe ten status pro ten startup a celkově vlastně možná pro ten ekosystém je? Jestli prostě máme jásat všichni, nebo jak bys to zhodnotil, jestli to je důležitá vůbec jako nějaká důležitá metrika? Tak ono to je jak nějaký, že jak dostanu nějakou hezkou plaketu a za to, že hezky rostu, že jsme partneři Deloitte Fast 50, jako skvělá soutěž, ale není to o tom, pointa toho biznesu není vyhrávat soutěže nebo dostat status toho jednorožce, ale je to zase nějaký ocenění toho, že tady z té, furt si jako říkáme malý, když to není tak malá země, jsme schopni vybudovat něco, co má vlastně jako obrovskou hodnotu, jako miliarda dolarů, jako sakra hodně peněz.
A když, já si pamatuju, když tehdy, my jsme v Česku ještě neměli nikoho, v Rumunsku měli svého prvního jednorožce, tak všichni básnili o tom, jak v Rumunsku je to jako skvělý a že tam je super ekosystém. Teď my už tady máme 3 a věřím, že brzo budou naskakovat další, tak je to spíš nějaký driver toho, že očividně se tady dají stavět skvělý, relativně velký nebo hodnotný firmy, protože to nejsou firmy o milionech zaměstnanců, že? Jsou furt velice efektivní týmy. A že prostě to jako jde to. Jo? A to je vlastně nějaký ten impuls i do toho ekosystému, že přesně jako já můžu přijít do firmy, která teď je na tom začátku a za 5 let bude ten jednorožec a budu pak mít ty akcie z New Yorkské burzy třeba. Jasně. Petře, chceš doplnit? Já jenom, jakože obecně taková moje, jako, chci říct, jako problém, nebo problém, jako narážím na nějaký jako problém, že který tady u nás vždycky jako, nebo dost často panuje, tomu říkám jako nějaký sebemrskačství, nebo jako přehnaná jako pesimismus, že tady nic nefunguje, všechno je jako špatně. A je dobrý se na to dívat na nějakým v tom jako mezinárodním srovnání. Teď třeba, když se díváme jako na tady, jako tady tuto část ekonomiky, tak v rámci všech těch jako různých indexů, kteří se sestavují třeba v rámci jako inovací, tak se jako umisťujeme řádově vždycky na nějakém jako 25. místě v rámci globálního jako žebříčku. Mm-hmm. To znamená, ano, je někde jako Švýcarsko, je někde Spojené státy a jiné země, ale když se pak na to podívám z hlediska ekonomické úrovně, tak jsme pořád někde řádově nějaká 15. jako v rámci Evropy. A z hlediska toho našeho ekonomického rozvoje, to znamená, jak jsme plus minus jako bohatí, protože zase to přitahuje ty chytrý lidi, že jo? Ten bohatý region a se posouvá se to dál, tak pořád se dostáváme na úrovni z hlediska těch inovací, kde jsou země, které jsou bohatší, to znamená Španělsko, Itálie, a přetahujeme se tady s tímto třeba s tím Estonskem jako o tom místo v rámci těch jako žebříčků, kde se nám daří. To znamená, nám se daří a je to úspěšnější a jedno z těch potvrzení je prostě kolik tady vzniká úspěšných firm a který si vyhledávají ty globální značky a přijde mně, že spousta těch firm je známějších jako ve světě než paradoxně u nás. Jako a mně přijde, že jedna z těch věcí, která by se mohla jako přinést ten report je, jako, že je to lepší, než to vypadá, než si myslíme, jako, že se to tady daří. Mm-hmm. Není to dokonalý, může to být lepší, ale není to tak jako špatný, jak se často o tom mluví. Trocha optimismu teda. Jako docela dost, že? Protože, no, to je jako spousta lidí, jsou tady úspěšné firmy. A jo, člověk se zapne televizi, teď vidí, ale tamhle zavírají někde fabriku na, nevím, tavení oceli, ale to je jasný, jako, že ocel pak přijede z Číny, ale tady my můžeme dělat něco užitečného. Okay. Máme v plánu nějak v tom optimismu pokračovat v tom reportu? Máš hlavě, jak to jak ho rozvíjet? No mě určitě budou zajímat ty data za 2023, až budou k dispozici, jak se nám to změnilo v tom roce, kdy třeba nepřiteklo tolik peněz, jak se to v tom projeví. A pak je tam, že velký otazník, jsou přesně ty lidi na IČO a ty spolupracovníci v těch startupech, který se jako blbě kvantifikujou, ale to je nějaká věc k zamyšlení, jak s tím třeba pracovat a odhadnout, kolik vlastně jako reálně těch lidí v těch startupech pracuje. Nebo aspoň nějakým způsobem se podílí, že můžou mít 2-3 práce, ale což může být, nezvládnu jako odhadnout, ale může to být prostě dvojnásobek, trojnásobek těch 150 tisíc klidně. No, tak doufám. A tady je to jenom je pokračovat v mapování toho terénu, protože jeden z těch jako ten třetí závazek nebo ten claim jako byl nepřekvapivý o tom, že to je velmi dynamický prostředí a vlastně z těch číslech, když jsme to procházeli, tak řádově za ty 4 roky ten sektor narostl o 1/3. Ať už jsme se dívali na počet firem nebo na tu zaměstnanost, takže jako bude zajímavý to sledovat dál, jak tak to jako mně přijde dlouhodobě neudržitelná, ale nějakou dobu jako jo, rychlá dynamika bude pokračovat a pak to bude ukazovat i o tom, jak moc velkou důležitost to nabíde v rámci ty české ekonomiky. To znamená jako pokračovat v tom monitorování toho tyto části ty ekonomiky.